Dámy a pánové, právě se díváte na obec Myšecké Žehrovice a její okolí z tačí perspektivy. Zde se nachází rodinný dům určený k prodeji, s kterým vás za chvíli prostřednictvím videoprohlídky seznámím. Nespornou devizou tohoto bydlení je jeho unikátní poloha. Představte si, že bydlíte v rajské přírodě Džbánska ve vesnici, která je obklopená lesy, rybníky a loukami. A zároveň máte velmi lehce dostupnou Prahu. Nájezd na dálnici D6 je pouhé 3 km od obce, přičemž na okraji hlavního města jste za 15 minut autem, autobusem nebo vlakem z Nového Strašecí, vám bude trvat cesta jen o malinko déle. Kladno, Rakovník a Slaný máte též příjemné dojezdové vzdálenosti. I přes takovou blízkost důležitých velkých měst dýcháte velmi čistý vzduch, můžete si kdykoliv zakoupit čerstvou biozeleninu z místní farmy, čerstvé mléko od sedláka. Koňská farma na jižním okraji obce nadchne snad všechny milovníky těchto ušlechtilých zvířat. Navíc se můžete pyšnit tím, že je vaše bydliště místem naleziště známé keltské hlavy a dále místem, kde se nachází nejkrásnější a nejmohutnější památný buk České republiky. No řekněte sami, není to minimálně lákavá představa? Pokud ano, připravte se na přistání. Dobrý den, vážení. Jmenuji se Martina Průchová a pracuji jako realitní makléřka ve společnosti Remax Consult Kladno. Dovolte mi, abych vás přivítala na prohlídce tohoto velmi zajímavého a typického rodinného domu. Dům se nachází ve stavu nedokončené rekonstrukce, která byla vedena velmi kvalitním způsobem. V každém případě pro jeho budoucí majitele bude dokončení této rekonstrukce skutečně obrovskou výzvou. Pojďme dál. Multipokojový dům má 3 nadzemní podlaží s podlahovou plochou 513 metrů čtverečních. V přízemí najdeme kuchyň s jídelnou, 2 pokoje, koupelnu s toaletou, chodbu, spižírnu a technickou místnost s moderním peletovým kotlem Ponast. Vzdušný obývací pokoj v loftovém stylu o výměře 77 metrů čtverečních bude po dokončení tvořit dominantu celého domu. Tato místnost měla podle původního plánu sloužit jako pracovna. To já bych si zde udělala například takovou lehárnu. A navíc odsud můžete zcela nerušeně a potají pozorovat, co se děje pod vámi v obývacím prostoru. Na obývací pokoj navazuje budoucí kuchyň, chodba, samostatná toaleta, koupelna s oválnou vanou, sprchovým koutem a saunou, pokoj a šatna dotváří první patro. V podkroví najdeme 3 pokoje a sociální zázemí. Zde i v patře jsou nové rozvody topení, elektřiny, odpadů a vody. Místnosti jsou kompletně tepelně izolované. Majitel použil navíc speciální odrazovou fólii, zajišťující maximální uchování požadované teploty. Součástí prodávané nemovitosti jsou garáž, 2 podsklepené kůlny a prostorná stodola. Celková výměra pozemku činí 1544 metrů čtverečních. Tak co, líbila se vám nemovitost? Chtěli byste vidět dům v reálu? Potom neváhejte a ozvěte se mě. Velice ráda se vám budu věnovat. A v případě, že se rozhodnete dům pořídit, pak vězte, že vašimi sousedy nebudou pouze tito dva zelení vodníčci, ale také moje maličkost, jelikož já zde žiji spokojeně již 7 let. Nyní se s vámi rozloučím, poděkuji vám za pozornost, ale vy ještě neodcházejte. Bude totiž následovat pohled na část obce ze severní strany. Naschledanou.